Čaute, čaute, vítam vás u nového videjka z Assassin's Creed 3. A ano, jsme tady na mostu. A by the way, máme skryté čepele, což je jakože mega. Ale počkej, mě by zajímalo, jestli je bude mít, když si to vezme jakože na to má. Jo, má je, skvělý, nice. Máme i look, takže fajn. Jak jsem v minulém díle už povídal, tak si půjdeme vylepšovat naši jakože, no, můžeme to nazvat bázi, nebo prostě to můžeme nazvat jako vylepšení našeho ostrova, jo? Prostě, že si tady najdeme nějaký kámoše, jo, prostě nějaký týpky a tím pádem já chci začít tady s tím, takže půjdeme sem k hranicím, jelikož ano, chci tady získat někoho novýho, který bude vyrábět i něco jiného. Tady získat nějakýho novýho typka, jak jsem zmiňoval teďka. No. Aha, oni jsou tady. OK. Tom to tam děláte, hoši, toto se nedělá. On nechtěl bejt, hoši. To se nedělá. Ano, chcete mít problém, tak jo, tak se ukáž, když mi jde. To. To uděláš, ha? I tak je už po tobě. Oh, aha, ten je nějaký silnej. Ojojojojojojojojo. Počkej, co mám udělat, co mám udělat, co mám udělat? Oh. To je zmetek. Oho, tak to bylo co jakože. Ahoj kámo. Padej ode mě. A teď ty. Ne! Škoda. Tak jo. Teď jsi to podělal. Tak pojď, fajtit jestli chceš. A on má ještě sekeru. No ojojojojoj, na to aby jsme si dávali bacha. Velký. Tak, pojď. Pojď. Ne! Kolik má životu tenhle ten zmetek? Zkusíme ho jakoby, jo, ne, on to nefunguje, what the fuck? No dovolte hoši, no sláva, a zůstaň takhle, kde je ten týpek, aha tady je týpek. Thank you. Are you all right? I think so. Didn't do much to me aside from a good scare, blackguards. What did they want with you? My purse, which was meager, and they decided to punish me for their trouble. Silly, really. My tools and equipment were worth a king's share to the right man. In any case, I had best get on my way. It's a long walk to the nearest inn. I thank you again for your kindness. Have you no home? Oh, well, I was a proud resident of Boston until recently, but I'm not a supporter of His Majesty, and, well, I was forced out of my wood shop and home by loyalists. There are plenty around here who could use the services of a skilled craftsman if you were looking for somewhere to settle. Is that right? I may look into that. Jo, tak to bude fajn. On pracuje jakože s nějakými věcmi, či? Jo, jasně, s dřevem, jasně. Takže já stoly a to, jasně. OK, takže tohle bychom měli. Je tady ještě někde dál nějaký týpek? Asi ne, ale já bych šel asi sem. Na tu misi, která je tady, takže tak no. Takže se tam zkusíme dostat takto a můžeme se tam dostat i nějak jinak, že bychom dali. Jo, rychlé cestování, ano, funguje to, což je mega. A do, omlouvám se, ale že tu piju, jo, ale prostě piju vodu, jasně, no a co. Ta voda je fajn, ale. Výcvik začíná. Oha. Tak to bude zajímavý. Tady to. Say go away, boy. Do you not speak the king's English? Oh, I didn't see you there, old man.
I'd have set my home in order if I'd known you'd be calling. The boy's name is Connor. He's here to restore the property. Restore? Restore? Pardon my manners. She's still the fastest in the Atlantic. Sure, she needs some attention. Minor things, mostly, but with a little affection, she'll fly again. Who is she? Who is she? Why, the Aquila boy, the ghost of the North Seas. The boat. A boat? She's a ship, boy, and make no mistake about it. I thought you brought him here to restore order. I reckon he's the greenest thing on the frontier. Connor, meet me back at the manor when you've finished here. You said it requires repairs. You able? She does need work. A ship is a she, boy. And yes, I can refit her, but I'm lacking in the proper supplies. Some quality timber would help me get started. I can see to that. How long before it... she... is able to sail again? Just get me the lumber, boy. I'll raise a crew. Ježiši. Ježiši, my si máme teď sejít s Aquile. Já si myslel, že mám jít do té lidi, no, tak ale zase použijeme rychlé cestování, aby se... A, tak nebůžem. Nemůžeme použít rychlé cestování, takže tam budeme muset dostat pěšky. A omlouvám se za moji slovní zásobu. Ale... jsem stával teďka a... bohužel... jsem trošku unavený ještě. Jakože mě to nevadí, jo? Ale... daj. Omlouvám se. Asi dám střih teďka, jakož se snažíme dostat tam. A to asi ani nemusí, ale to by bylo zbytečný. Tak, no. Jsme tu. A kde je Achilles? Kde je Achilles? There you are. I have something to show you. Come, take a look. What is it? A ledger. It lets us manage the homestead's dealings. And these? That was years ago. Before the slow fever, before the Templars, before everything collapsed. But that's all in the past. Better we focus on what's in front of us. Take up the ledger, and I'll teach you how it all works. Okay. O, zásoba. Co tady máme? V zásobách můžete kupovat předměty od lidí z usedlosti. Jasně. Prostě, že si budeme moc kupovat od těch lidí, co se tady u nás usídli. Mám dát enter. O, musím koupit dubové. Za kolik? No to jakože stojí trošku hodně, ale nedostatek prostředku. Jajajajajajaj. Výroba, obchod. O. Enter. Jasně. Vybrat surovinu, toto. A dáme tam tohle týpka. A dáme teď poslat konvoj. Že jo, a potvrdit. OK. Tak to bylo docela jakože rychlý. Yes, už máme plnou sekvenci. Teda, synchronizaci. O 6 měsíců později. My days a blur of study, training, and work. What little free time Achilles allowed me was spent learning about the Templars, about Charles Lee and my father. I longed to confront them, to put an end to their schemes, to ensure my people would remain untroubled and free. But I knew it was too soon, that to approach them now would see me killed. All my work would be for nothing. Patience, restraint. These proved the most difficult challenges. But in time, I mastered them as well. Days became months. Months became years. And as my skills and knowledge grew, so too did I. Okay, tak už pan
domluvil. A my půjdeme sem na tuhle loď. Jelikož mě zajímá, co tady bude a budou za mise. Můžeme na tu loď takhle vylézt? Nemůžeme. To je škoda. Ale jsme tu, to je hlavní. Takhle nemůžeme vylézt, jo. Tak asi nic, no. Tak budeme to muset udělat takto po staru. koho to tady máme? Jak se jmenuje vůbec? To by mě zajímalo. Já vůbec ani nevím, jak se jmenuje ten týpek. Come aboard and feast your eyes, boy. No, not the left foot. Never the left foot. Horrible look. Step with your right foot first. She is solid? Aye. Weatherly and sleek. She'll fetch 12 knots in a stiff gale. Ne'er a ship from here to Singapore can outrun her on her best day. What do you say we take her out? Show you what she can do firsthand. Where would we go? As it happens, she still needs guns and the officers to command them. We'll launch straight away. Don't worry, lad. I'll make sure you sprout good sea legs. Haul in the mainsail! Get up the rigging! Hand over fist! Come on, men! Let's get her out where she needs to be! Takže teď budeme plout mor. Ohoho, tak to bude mega. Na to se těším. Jo, tak tomuhle bych si dal říct já, hele. Takovýhle pěkný výhled na ten oceán a prostě na tu pevninu. Rychle, ona tě neukousne. To si myslíš ty, já si to nemyslím, ale. Máme nějaký děla? Nemáme děla, že jo? Teď jsem si to všiml. Jasně, takhle upnu jachtu, že jo? Jo. A kam se máme dostat? Je zase na moři. Cítíš to, chlapče? Necítím. Zatím. OK. She's a nimble vessel, but the faster she goes, the more cumbersome she grows, and the firmer your hand needs to be. Enjoy this stretch of open water before we come upon those shallows. Kdy můžeme plout rychleji? Yes. To chci plné plachty. Hell yeah, baby. Tak. Takhle se mi to líbí, hoši. To je pěkný, náhodou. Pomaličku, musíme si na to dávat bacha. Na to, aby nás ten vítr jakože mocné neodsunul. Jo, jasně, můžeme kontrolovat takhle ty jachty, že jo. Jasně. Ne. Tady to bude těžší, no, to si pište, hoši. Pojďme ještě kousek. Ne, nesmíme. Nepitomej vítr, toto. Jo, full sail. Co je tady to za loď? Neutrpte žádné škody. Jasně. Jo. Plachty do půl. Oha, možná dáme to naplnou a v nějakých těch částech si to dáme na těch půl, jelikož až tady začne zase ten vítr a tak nechci, aby nás to pěkně někam jakoby odjebalo. Bacha na ostatní plavidla, jo, jasně, neboj, dávám si na to bacha, pane. Jenom už bych chtěl mít ty děla. Tak to bylo pěkně, jo, fousoší. Aj, captain, kam to bude? Jo, vlastně tamhle kupředu. Oni tady něco slaví? Tak to má být, hele. Cítím se jako doma.
Ale vůbec nevím tam dopředu, což je jakože trošičku na nic. Oh shit. Já, Jo, have sail, pojďme, to dáme. Ješ, ne ješ, ale yes. Pojď. Ještě kousíček, nechci, aby nás tady nějaký vítr sundal. A my bychom zbytečně dostali málo bodů. Týhle misi. Oh. Jasně, my se tam musíme dostat ještě k tomu. Jo, na tu pevninu. Jo. A já to nechci najebat do té lodi tady ty, takže by se docela udělo, aby plula dál, nebo rychleji aspoň, nebo aby uhnula, to by bylo lepší. Oh, hell yeah baby, kolik vás tu je uši? Oh, asi by jsem brzdil. Trošičku, ještě pojďme, jo, nebo ať je, stačí. Yes. Hello, Miss Mandy. You're looking every bit as ravishing as I remember. After all these years, you sail all the way to the vineyard to pay me compliments. We are looking for David and Richard Clutterbuck. Nice to see you too. Robert Faulkner. Where the hell you been? Sorry for leaving like I did, lads, but where I was going, no one could know. You two working much? No. Between contracts at the moment. Well, we're looking for gunnery officers. What would you two say to working with me again? We'd be for getting into a few more scraps. Good show. The Aquila is a fine vessel. We're fitting all the guns as we speak. Looks like your friend's about to catch a beating. Where is Charles Lee? I don't much care for your tone, boy. Hey, you don't want to be doing that, Biddle. Bobby Faulkner turned to wet nursing. It's good you finally realize you're a shite sailor. Whoa, not in here, gentlemen. Better still, not at all. Bobby, take your friends and get out! Let's go, boys. Our guns ought to be ready. Come on. Jak ta paní na něho takový to. Co tu ještě děláš? Necháš být, ty šmejde? Oh, máme děla. Tak to už je něco, jakože. Skvělý. Prostě eňo ňuňo. Oh, to je pocit, ty vole, už máme tady děla a co tady máme ještě? Máme tu i sudy nějaký, nebo? Ne, sudy asi tady nejsou, co? Jako v rouk. Že škoda docela. Ale máme tu tamhle ty minigany, nebo mini děla. Nebo co to je? Templar. The young buck was Nicholas Biddle, nobody. Sails before the mast. Midshipman for the crown. Are the guns ready? Aye, but we won't jump in over our heads. We'll find a suitable target and show you how they work. We've fitted her with a modest amount of guns to start, but rest assured there's ample room to add more should you feel the need. Okay. Pull in the half sail! Plujte v kvrakulu. Looks like a British frigate with half seas over. Should do nicely for a spotted target practice. Mm-hmm. Bring around broadside, and when all guns are on target, call fire. Mám vypálit nebo mám zamířit? Teď si nejsem jistý. A mám pálit, jo, jasně. Jasně, takhle se pálí. Ještě je druhá strana, ne? Teď namíř... Na, jo, udělí co největší poškození. OK, tak tady má. Oh, to je mega. Tady ty námořní platby. Plavby. Se mi budou líbit, ale. Ne platby, ale plavby. Omlouvám se. Kurňa. Oh.
Ne, to bylo vedle. Oh shit. To jsme mysnuli, no. Omlouvám se. Ne, pojď. Yes. Ještě tady, ne? Tam jsou ještě nějaký sudy? To se nikdy neomrzí. No to je jasný, že se to neomrzí. Nikdy. A tam je ještě něco. To si píš, že se učím rychle, hele. A šíré moře se nám začíná dostat pod kůži. To uděláme z tebe, pořádného námořníka. Oh shit, tak to jsem nechtěl udělat, Oši, omlouvám se. Tak a ty musíme na moře, že jo. Tak to bude zajímavý, jakož na moři je vždycky zábava. Vraťte se do... kam se máme vrátit? Tam jsem to tam moc úspěšně použít. Cože? Oh. Tak, tady máte vyšmejdi. To jsem nechtěl udělat. Oh, bacha. Ježiši, já jsem nechtěl dát toto. Oh, vedle, kámo. Můžeme ho sejmout takto? Oh, pěkně mi. Ještě jedna by tady mohla být, ne? Nikde. Ne, no, já jsem pitomec. Anglické fre... Za... Sakra, další. Oh, asi bychom se měli schovat, další. Dolu! Oh shit. Tak, co uděláš, ty friga, to jedna hnusná. Teď si to užiju já, hele. Oh, asi bychom měli plout raději, než prostě dělat takovýhle píčovinky. Pojď, máme nabito, yes, 3, 2, 1, pal! Oh shit, Oshi. Oh, to bylo jako false, Oshi. Pojďme. Ne, ať se to otočí. Yes! A my se teď budeme muset asi schovat, co? Aby nás neodebal. Neodebal ta frigata. Nebo... Pal! Ne, to bylo vedle, to je taková svině ta frigata. To není možný. Ne, to jsem ani nechtěl udělat toto. Pulse. Oh, dou. Oh, to bylo jako fous toto, Oši. Toto bylo jako fous. To bylo až moc. Ne, dolů. Kurva, to ne. Jsme podělali trošičku. Ona je za náma, to je svině. Jedna. Oh, ne, to nedělej. To se ti nějak neoplatilo, co? Ale mě asi taky ne. Oh, ještě že tak. Ne, to bylo vedle, kurva. Já se budu smát, ještě něco sejme. Nějaká jiná loď než já, hele. Zastavme a palme. Yes. Úspěšně Ježiši, no. Tak to jsem nechtěl, no. Jenom nemáme full, jakože, synchronizaci, ale, co se dá dělat, no. Jinak tě starý sežere? No to si píš, že tě sežere. Kdyby jsme to aj přežili, nepřežili. A můj jazyk, au, jsem si do něj kousl. Přišel nový e-mail, Tak já se podívám. No ok, tak aspoň máme jeden bod, no. Omlouvám se, lidičky. Ach jo, já jsem blbeček. Mohli jsme získat víc, no a já jsem si to nevšiml a všiml jsem si to až na konci, že tam máme ještě něco. I got 'em, all of 'em. You get what I need and I'll give 'em to you. Simple. You got a ship, could find 'em all to boot. Who is that man? Him? Some old salt always on about letters he's got from Captain Kidd. Nonsense, really, but he doesn't hurt no one, so I'll leave him be. Talk to him if you fancy, but be warned, he'll chew your ear off. Anyway, your keeler's here for you. If you should get a pang for the open sea, we'll be waiting. Now, I implore you to head up the hill before the old man comes out of retirement just for me. Kde je ten dům? Neviděl jsem tam ten dům, ale okej. Už bylo dost zvláštní. And not even a goodbye before you left. Sorry. Well, no, not such a cash. What are you waiting for? Na co čekám? Já na nic. Já... Aha.
put them on. Once upon a time, we had a ceremony on such occasions. But I don't think either of us are really the type for that. You've your tools and training, your targets and goals. And now you have your title. Welcome to the Brotherhood, Connor. Oh, shit, Hoshi. Tak to je mega. To je mega, Hoshi. OK, tak už máme i oblek. Lol. Welcome back, Desmond. You'll be happy to hear there's actually good news for once. Yeah? I've managed to locate a power source, and it's relatively close by. Up for a trip to Manhattan? Is it safe to leave? Abstergo's gotta be looking for us. Obviously it's not safe. Can't exactly sit around here hoping to get lucky though, can we? We need that power source. Besides, I'm sure you can cook up some way to hide our movements. Maybe. The Templars have access to all kinds of satellites and camera systems. We'll need to find a way to mask our digital signature. I can probably camouflage the van too. But there's not much I can do for us. That's an easy one. Já mu se to nějak líbí, Desmondovi. Local utility companies have assured the public that they're completely prepared for the upcoming solar maximum. Disruptions to service are expected to be minimal. If only they knew. What's this? A remote operated camera. It'll provide us with a feed while you're on mission. This will let us talk to each other. We're almost there, so listen up. The artifact is in an office penthouse in Lower Manhattan. At this time of night, direct infiltration is going to get you noticed. I think we're better off having you drop in from above. What do you mean, above? Testing, 1, 2, 3. Yep, read you just fine. Now why don't you power up the camera? I've got pictures. Running diagnostics. Perfect. I've got a nice strong signal. Just a heads up. Okay, tak já vám děkuji, že jste se podívali na dnešní videjko. Když jste tady, zapomeňte zanechat like. Komentář či odběr a my se uvidíme u dalšího videjka. Čaute!